18. února 2012 Deštné v Orlických horách. Více než stovka odvážných závodníků a závodnic se od časného rána fyzicky i psychicky připravuje na to, co je za chvíli čeká. Startovní rampa jako na skikrosu, prudké kopené zatáčky, velbloudí hrby, skoky a místy až nelidsky strmá stoupání. To je jen krátký výčet toho, s čím si budou muset poradit, pokud chtějí uspět. Vítejte na závodě, který změní váš názor na běžecké lyžování a na to, co vše je na běžkách možné. Vítejte na Red Bull Nordics. Je to zajímavý pro diváky, si myslím, pro závodníky, jak bychom, a je to bezvadný zpestření vlastně lyžařské přípravy. Nejdříve ale krátce o tom, jak to celé vůbec vzniklo. Nápad poslat běžce na lyžích do skikrosové trati se zrodil už v roce 2001. Tehdy trenér rakouských běžkařů Walter Mayer přemýšlel nad tím, jak svým ovečkám zpříjemnit konec závodní sezóny. V tu chvíli už nějaká ta modřina nikomu nevadí. Tak proč naplno nevyužít toho, co všechno závodníci na nestabilních běžkách dokáží? Unikátní závod byl na světě. Od té doby si našel velké množství fanoušků a konal se i ve většině alpských zemí. Od roku 2010 se každý rok závodí i v Česku. O velké popularitě svědčí i fakt, že za poměrně krátkou historii si závod Red Bull Nordics zajeli i takové hvězdy běžeckého lyžování, jakými jsou Petr Nortuk, Dario Colonia nebo Markus Hellner. Ani čeští zástupci se ale na Red Bull Nordics nestratili. Světových finále v Davosu se už účastnili například olympionici Martin Koukal a Dušan Kožíšek. Žádný z domácích závodů nevynechal ani Ladislav Rigl, bývalý reprezentant v severské kombinaci. Premiérový ročník na Božím daru dokonce vyhrál. Pro mě téměř stejný závod, jako závodím normálně ve světových pohárech, ale je to zpestřený o skoky, o zatáčky a o daleko víc adrenalinu než v samotném závodu ve světovém poháru. Tak Red Bull Nordics je pro mě závodem, který spojuje právě sprint a nějaké umění na běžkách, rovnováhu, stabilitu, skoky. Po dvou závodech právě na Božím daru se tahle unikátní podívaná do třetice přesunula do Deštného v Orlických horách. Obtížnost závodu se každým rokem zvyšuje. Od opatrného prvního závodu až po ten letošní, který jednoznačně patřil mezi ty nejtěžší v celé historii závodu Red Bull Nordics vůbec. Ty první dva ročníky se jeli na Božím daru, tam jsem taky byl. Řekl bych, ta trať byla tady určitě náročnější. Na prudkém svahu vyrostla nádherná, ale velmi obtížná trať, která budila respekt. Změny oproti předešlým ročníkům vidím hlavně v tom, že je to na prudším kopci. Jsou větší skoky a spíš se tady musí víc brzdit. Je to zábavnější v tom, že respektive dneska může vyhrát člověk, který nemusí o tom být úplně extrémně výborně fyzicky. Je to daleko víc proměnlivější, jako víc se promíchá polem. Tak já mám vybavení, přiznám se, že ještě to poslední, co jsem dostal asi před 6 lety, když jsem aktivně závodil, a mazání, co jsem doma našel, tak jsem namazal a myslím, že to nebylo špatný. Já myslím, že víc než namazání záleželo na té technice dneska, na tom, co člověk umí. Ohledně toho mazání, člověk se musí hlavně namazat den předtím. Už od prvních rozjížděk dokazoval svou nadvládu reprezentant Dušan Kožíšek.
Ten si chtěl spravit náladu po loňském světovém finále v Davosu. Tehdy nechal za sebou všechna slavná jména ze světového poháru. Nestačil na něj Dario Colonia ani Helner. Ve finálové jízdě už měl obří náskok a jel si pro jasné vítězství. Jenže na posledním skoku si neodpustil parádičku pro diváky. 3 metry před cílem upadl. Ani tentokrát to nebylo bez problémů. V semifinále se hned po startu poroučil na zem a moc to nevypadalo, že by obří ztrátu ještě mohl dohnat. V tu chvíli ale jakoby dostal křídla a v nejtěžším stoupání na trati dotáhnul ostatní. Během chvilky se dostal na třetí místo a v klopené zatáčce před cílovou stěnou už šlapal na paty prvním dvěma. Jakoby mimochodem se přes ně přehnal a postoupil do finále. Určitě se budu snažit držet taktiky, být vepředu, protože tady bude hrozit spoustu kolizí, takže ujet v kopci nahoru, což je jediné místo, kde můžu získat na těma ostatníma závodníkama svým výkonem a pak se budu snažit udržet na nohou a nespadnout a dojet do cíle první, nejhůř druhý. Jako každý rok se na trať pustily i ženy a zaslouží si veliký respekt. Všechny se s těžkou tratí poprali se ctí. Královnou letošního závodu se pak stala Ludmila Horká, která v podstatě neměla konkurenci. Do mužského finále se vedle Dušana Kožíška probojovali i Ladislav Rigl, Jan Hásek a Martin Polách. Se tentokrát všem povedl bez problémů. V prvních dvou klopených zatáčkách už to ale jiskřilo. Nejostřejší lokty měl Kožíšek, který se tak do svého oblíbeného stoupání pouštěl z prvního místa. I když se na trati může stát cokoliv, všem bylo jasné, že už se bojuje jen o druhé a třetí místo. Napínavou bitvu nakonec rozhodlo pár centimetrů. Rigl ukázal své zkušenosti a na cílové čáře si zajistil stříbro. Na Háska tak zbyl bronz. Na Red Bull Nordic jsem odjížděl s tím, že bych chtěl vyhrát a to se mi nakonec podařilo, ale byl jsem nervózní jak sáňky na podzim, protože jsem věděl, že v tomhle tom závodě je spousta kolizí a spousta překážek a spousta možností nepostoupit. To se mě taky tyhle obavy vyplnily a vlastně spadnul jsem a měl jsem docela velkou ztrátu, kterou jsem musel dohnat. A to se mi nakonec podařilo a tu rozdíšku jsem zvítězil, takže jsem byl spokojený a
vlastně historie se opakovala, že tohle se mi stalo i v Davosu, kde jsem hnedka v první rozjížďce upadl a musel jsem to dohánět, takže jsem rád, že se mi to podařilo a že jsem se dostal až do finále a zvítězil. Já myslím, že závodit s Dušanem Kožíškem je hodně těžký, protože to je profesionál a já si myslím, že druhý místo není vůbec ostuda a jsem moc spokojený. Tým ale Red Bull Nordics v Deštném rozhodně neskončil. Diváci se jen přesunuli pod největší skok a v disciplíně Best Trick mohli sledovat, co vše je na běžkách možné. Chyběly salta, vruty a někdy až nepříjemně tvrdé dopady. Po sérii skoků se porota usnesla na vítězi. Stal se jim Lukáš Toman. Ale určitě, závisku vyhraje.